Letošní HR-ko se nám moc líbí, je tady báječná atmosféra, mně osobně se nejvíc líbí ta taková mix formálna a neformálna, hodně nových věcí, trendů v HR a my jsme si tady s firmou udělali Digital HR Room a moc se mi líbí, že jsou tady opravdu aktivní ty lidi, to znamená, že oni chodí a opravdu se snaží stihnout co nejvíce příspěvků, co nejvíce představení těch firm a i díky tomu teda my jsme náš HR Digital Room naplnili a z mýho pohledu teda hodnota absolutně splněná. Dobrý kontakt s partnerama, se zákazníkama a myslím si, že i všichni kolegové se tady moc baví mimo jiný.